Tak jo, je to tady. Za celý Pruser tým vás vítám v novém roce. Doufám, že jste si užili Vánoce a Silvestra. A jelikož a v to stále doufáme a věříme, že máte rádi naše filmy a sledujete je Trabantem, Škodovkou, Favoritem, Felicií, tak jsme se konečně po půl roce rozhoupali k tomu, protože nám píšete, skoro nás bombardujete zprávama, proč už vlastně nepojedeme na ten Gumbalkán, ať uděláme něco svýho a že byste třeba případně chtěli jet s námi na další výpravu letošní, tak jsme se rozhoupali k tomu pro vás udělat něco, ale nebude to jako Gumbalkán, bude to úplně něco jiného. Ten už je za námi. Tak, já už tady asi nechci zmiňovat nějaký bližší informace, protože vlastně všechno se dozvíte postupem času na naší nové facebookové skupině, kterou jsme teďka založili a která je mimochodem tajná a kam se dostanou pouze ti z vás, kteří s námi letos budou chtít vyrazit na další výpravu. Pouze vážní zájemci, můžeš to být zrovna ty. A jediná cesta, jak se tam dostat, je přes náš Instagram, kam stačí napsat zprávu a ten máte tady dole v popisku, takže tam napište a podle toho se rozhodne. Za mě asi jediný, co můžu prozradit, je, že se pojede do Rumunska a že to bude kurva dobrý a že se stanete součástí našeho dalšího filmu. Bude to něco jinýho, neskutečně se na to těším, my už teďka v sobotu jedem pro auto, to se nechte překvapit, bude to fakt mega náser a napište nám, protože o tuhle tu srandu prostě nechcete přijít. Mějte se krásně a good luck.